13. rozplavba, Tomáš Plevko, to je 0. dráze úplně na kraji, vstupuje s časem 24.16, držme mu palce, i tady vidíme, že chybí třeba Perez, nebo také Elnor Hetland. 8. dráha, tam je Bruschetti, který by mohl být vítězný. Jak to bude s tím dohmatem? Ne, je tam Shields. Shields a Danforth dokonce i shodným časem 23.07. Předchozí rozplavba byla tedy rychlejší. Tomáš Plevko 24.31. Ta informace už padla, ale je dobré ji připomenout. Tomáš Plevko odjížděl do Istanbulu se zdravotními problémy. A i to na něj mělo vliv, že nebyl schopný naplnit ten čas, kterým šel do této rozplavby. Danforth a Shields, tedy shodný čas, to si tak.